Více než 20letou tradici má v Prušánkách noční soutěž dobrovolných hasičů o pohár starosty obce Prušánky. Kromě Grand Prix okresu Hodonín zde 1. srpnovou sobotu nově odstartovala také Břeclavská hasičská liga. Jako každý rok, také letos se závodilo ve dvou kategoriích, a to muži a ženy. Pokud chcete vědět jako průběh toho požárního útoku, tak se skládá z 10 metrů náběhu na základnu, kde je připravený celý útok, který se skládá z požárního stroje, přívodního vedení 2,5 metrových savic a dopravního vedení 3B, rozdělovač a dva proudy levý a pravý po dvou C-čkách. Musí na, jsou to sklopné terče, ještě se běhává na nástřikové, ale ty tady nepoužíváme. Závodníci využívají možnosti registrace přes webové stránky hasičské ligy, prostřednictvím kterých se do soutěže přihlásila necelá 30 týmů. Rekordní časy tady byly, myslím, 17.90 nebo 17.80 byl rekordní čas. Nebyl to náš, jako prušánský, my jsme tady měli, myslím, 18.01, to vzpomínám. Ale jezdí sem týmy vlastně z okresu Hodonín, Břeclav, Výškov, Brno, Venkov, Znojmo, takže těch týmů se tady sjíždí ze širokého okolí. Já si myslím, že ta soutěž je oblíbená. Je to takové atraktivní, že to v noci. Těch soutěží je velmi málo, co se pořádají v noci, takže myslím, že to je lákavé pro ty týmy. Přestože pořadatelská obec ženský tým nemá, závodnic byl v terénu úctyhodný počet. Děvčata, vy jste právě dosoutěžili, jak byste to zhodnotili dnešní váš výkon? Tak až na ten prostřih, který na tom pravém proudu, na to, že jsme začínající tým, tak si myslím, že je to celkem slušný čas. A vy se účastníte pravidelně takovýchto soutěží? Máme Břeclavskou ligu, toto je spojená vlastně Břeclavská a i Hodonínská liga, vlastně GPčko, takže vlastně tady se prolínají dvě ligy dohromady. Takže vlastně, když to jde, tak i soutěžíme vlastně na naší lize a jakože snažíme se reprezentovat i na druhých ligách, když to jde. A jak dlouho se tomu věnujete? Tak já osobně už běhám 10 let, ale ten tým, se kterým jsme tady noví, tak je letos vlastně poskán ještě z dorostanek našich mladých, takže je to úplně čerstvý tým, který začíná. Já 8 let teda, ale jinak jakože je to skvělá vlastně průprava a i jakože pro ty děti, že vlastně děti, co u nás vedou, tak jakože od mládeže až po dorost, až po dospělé, takže je to vlastně zábava. Zúčastnili jsme se před 2 rokama naposledy a potom jsme se vždycky nesešli, ale tady atmosféra je úžasná, organizace, tu si nemůžeme stěžovat, je to tady super. A takovýchto soutěží se účastníte pravidelně? Na Grand Prix to jezdíme jak kdy, jak máme čas, ale většinou tu Břeclavskou ligu jezdíme. Kluci jsou hodně šikovní, mají 2 trenéry, kteří se snaží, podporují ty kluky, dělají dobré časy, bohužel na závěr je to trošku horší. Naši vracovští kluci, tak oni vlastně běhají čistě to Grand Prix a potom jezdí po těch malých soutěžách. Noční soutěž je lákadlem nejen pro samotné závodníky, atraktivní podívanou ocenili také diváci. Ti si mohli v rámci doprovodného programu také poslechnout hudební koncert, anebo třeba ochutnat špekáčky pečené na ohni.